A to ani nemusíme mluvit o těch nejlepších, jako jsou Jelena Ilinichová a Nikita Kacalapov. Ilinichová v 19 letech už bude atakovat případný zisk zlaté medaile na mistrovství Evropy. To, co nás učili Kanaďani Virčová s Moirem a Američani Davisová s Whiteem, že tedy nejmladší páry hned, jak se objeví, mohou útočit na nejvyšší příčky, tak v Evropě se to také už stává skutečností. Mir bis duschen, známá píseň, tentokrát v podání Šolom Sekunda. Na úvod krátkého tance Rusů. Vynikající tanec Jelena Ilinichová a Nikita Kacalapov. Myslím, že už teď můžeme, zvlášť se díváme i na tu technickou známku, která někdy byla trošku pro nás tajemstvím, a když vidíme, že je jasně nejlepší, můžeme říct, že máme nový vedoucí pár. Rusové se ujmou vedení po zásluze v tanci, který byl velmi vášnivý, velmi bitý. Ve srovnání s tím britským, který zatím je na prvním místě, ten byl takový uhlazenější. Tohle bylo velmi divoké, ale technicky perfektně zvládnuté, což se nejvíc projevilo právě v tom finstepu. Ten byl u Angličanů uhlazený, elegantní, takový brilantní, ale vlastně horší. Je to dobře, že je každý trošku jiný ten pár, to bychom se tady potom nudili, ale tohle byl, jak jste správně řekl, brilantní výkon. Další quickstep, který bych podepsal, finstep, on je to quickstep, ale finstep podle Finů, tak ten bych tedy také, a tady bych se nebála opravdu dát i tu trojku v tom provedení,
a pak se mi moc líbila ta zvedačka a vůbec celé to postavení toho tance. No zase Morozov, který spolupracuje letos s takovým novým jménem Vojtěchovskou. A tady trošičku jsme viděli, že přece jen ty nohy nebyly úplně stejné, jak jsme třeba na to zvyklí u Američanů a u Kanaďanů. Ale těch opravdu nejlepších párů dneska světových. Ale bylo to velice pěkné a s úžasným nasazením to jeli. Skvělé byly twizzly, trojnásobné twizzly a bylo vidět, jak přece jenom trošku z nich asi obavy měli, protože když je dokončili, tak se rozářili jako sluníčka, že se jim to povedlo. A znovu tam byla čtyřka v tom finstepu v první sekvenci, druhá za tři. Hodně vysoké známky, hodně vysoká technická hodnota. No a hodně vysoké i programové komponenty. Dostáváme se na hranici kolem 9 bodů. A najednou tu zkrátka máme pára, který utíká soupeřům. A za maličkou chvilku to potvrdí oficiálně zveřejněné známky. No mělo by to být přes 60 dost. Osobní rekord 69.07, letos z trofé Bompár a je překonaný 69.54. Jiri Nichová s Kacalapovem zajeli nejlepší krátký program, krátký tanec svého života. Na olympijských hrách v Soči se to tak nějak jeví, že asi si to rozdají Kanaďani s Američany o první příčku a že pak bude velká tlačenice na tom třetím stupínku. Bobrová se Solovjovem a Pešalatová s Burzatem vynechávají evropský šampionát, ale vůbec není jasné, jestli se na ně zezadu nenatlačí právě Jiri Nichová s Kacalapovem. Určitě. Takové je průběžné pořadí. Česká dvojice Lucie Myslivečková a Neil Brown je nyní na